Hey, čau, já jsem Nenny. A dneska je se mnou, kluci, pojďte, Andy the Banner. Pojď, Andy. Čus. Patrik. Čus. Kámo, čau. A dneska máme zase spoustu věcí na programu. To je tady úkoly pro zvýšení IQ Kirila. No. Co máš za hairstyle? The Hitler. The Hitler. Pokud vše splní, má 10 IQ. Teď tebou tak by něco hrozně rozmrdat. Třeba tamto. Oh, ten autobus. Kamarádi, ten bus. Oh, oh, oh. Dělej, to schytá teď konc bídu. Din, din, din. Din, din. Jistotu. Pacha na policajty. Co? Jak se tam kouří vevnitř. Pacha na policajty, kámo. No, já nebudem zdrhat úplně, víš co? Já jdu takhle tam, kousek dál. Ne, tam je sekuriťák, jak Peugeota, vole. Ej, bacha, další sekuriťoš, bacha. Ej, bacha, kámo, tam zase řve sekuriťák kyselý jak prdel, ty vole. Sekuriťák kyselý jak tři prdele. Ne, kámo, normálně před střechou. Pojď, Andy, dělej. Ty pičo. Nice, kámo, dobrý, nice. Tak neříkej, že to není nice. Dobrý nebo dobrý, Kirile? Nahráváš už? Damn! Aiden se prvě smoking, ne vole! Nebal ty vole, jsi z toho slušně nebal, kámo. Jeden polda dneska se bude trestat. No, že dneska fízle pojedu na vyhlídkovou jízdu v Jeniku. Hovno píču, tři bomby na krk a kouřit jdu po deko. Pište do komentářů, jestli si myslíš, že to je docela v pohodě.